Přeji krásný den, krásné pondělí s hezkým číslem 11.1. Je krátce po 11. hodině. Náš dnešní host se celoživotně zabývá především pohybovou patologií dětí. Je naším nejuznávanějším odborníkem v oboru rehabilitace a současně přednosta kliniky rehabilitace 2. lékařské fakulty Univerzity Karlovy v Motole. Do toho teda pomíním, že stíhá ještě své vlastní centrum pohybové medicíny. Úplně nevím, kdy odpočívá, ale doufám, že následující hodinka pro ní odpočinkem bude. Pro nás svátostí hezký den. Dobrý den a děkuji za pozvání. Pan profesor Pavel Kolář tu s námi sedí, ale nezačala bych tím, pane profesore, ale kdyby nedošlo k tomu, že před pár dny odešel pan režisér František Filip, tak jsem si řekla, že možná bude hezký na něj zavzpomínat tak, jak můžete jenom vy, protože málo kdo ví, že vy jste vlastně účinkoval v seriálu Cirkus Humberto. Jo, to byly ještě časy, kdy jsem sportoval, takže jsem dostal tenkrát nabídku, jestli bych nějaké to dvojné salto tam neudělal s koně místo pana Hanzlíka, takže jsme to natáčeli někde ve studiu a byla to krásná vzpomínka. Takže vy jste vlastně kaskadér za Jardu Hanzlíka. No, tak já jsem občas, že jsem dělal gymnastiku, sportovní gymnastiku, takže člověk uměl na hrazdě, uměl nějaké to salto. Takže jsem někdy ve filmech takhle vypomáhal. Vy se o tom mluví, tak tam nějaké to saltíčko, vy o tom mluví tak jako taková by the way, taková, jsou jako těžší věci v té gymnastice, jo? Že saltíčko berete jako takový, jako mikotou třeba, jo? Tak v té době jo, no, dneska už je pro mě salto jako tehdy pro mě kotou. No. Vzpomínáte si na pana režiséra Františka Filipa, nějakým způsobem jste spolupracovali, nebo to spíš bylo na těch kaskadérech a nechali vás koukou určitě udělejte. Potkali jsme se a tenkrát tam byl ředitel cirkusu a varieté, pan Bernášek, tak ten to organizoval, ten měl pod sebou vlastně ty kaskadérský čísla, takže s ním jsem víc komunikoval, no, ale na pana režiséra si vzpomínám a vyzařoval takový, sněl takový klid, no, při tom natáčení. To je jako z vás, jak jsem říkala na začátku. To bylo na koni, to dvojité salto, nebo z koně, nebo jak to tam bylo? Kde to, já se tenkrát, tak nevybavím. To bylo z koně, to bylo takový to hlavní číslo, dvojitý salto vlastně z koně, takže já jsem na koni moc nikdy nejezdil, ale tenkrát jsme to imitovali, že jsem to dělal s takový malý trampolínky a bylo to střihem. To byl trik, to byl ještě trik. Takže tam jela pojízdná kamera, takže to vypadalo jako když jsem na koni a dělám dvojné salto. Když jste občas takhle zaskakoval, tak nikdy vás to umění nějakým způsobem nelákalo? Nebo teď myslím, že říkám, že přesně umění, ale myslím jako i třeba cirkus nebo divadlo, nebo teda film, když jste k tomu čichnul jako mladík. A tak určitě, no, já jsem se do toho prostředí dostal, že my jsme udělali takovou skupinu tenkrát, ještě když jsem dělal gymnastiku Hop-trop, no, to já vím, to potom přebral Jirka Korn. S Jirkou Kornem, no, takže tenkrát jsme hodně vystupovali ve varieté, vystupovali jsme v dětský lidní reví, jsem jezdil taky určitou dobu, nebo jsme tam měli to číslo, nebylo teda na bruslích, takže jsme jezdili po republice do zahraničí, bylo to takový přivýdělek i, no. No a takže se vám nechtělo nikdy jako se do toho vrhnout úplně? No ani ne, ani ne. Já jsem tak jako původně potom šel studovat tohleto, co vlastně dělám dodnes. Když jsem vešla k vám do té ordinace, kde mě zaplavilo to ticho a klid, a opravdu to taky je, nepřeháním to, tak jsem si všimla, že jako krásných obrazů, jak jsem tam u vás ležela, vy jste mě vyšetřoval, a také knihy, myslím, medicína a umění. A tak mě to nějak táhne se jako kolem toho ptát, jak tedy spolu souvisí medicína a umění? Tak medicína není jenom technickým oborem, je to obor, který nějaké, jak si umělecké sklony potřebuje, nebo umění potřebuje, je to určité umění, je to, musíte mít fantazii v medicíně, musíte mít to, co někdy do toho umění patří. Takže já mám umění rád a i kulturu a to mě často inspiruje, takže proto ty obrazy. Mohla bych se ptát, které umění, jestli výtvarné, nebo které, ale vy jste říkal, že ta fantazie, ta mě zaujala. To znamená, vy si třeba musíte představit to tělo uvnitř, když na něj zvenku šaháte, třeba tak? Kde je ta fantazie nejvíc? Ano, když třeba palpujete a matáte, že, tak to není jenom prostě šáhnout na toho pacienta, musíte umět uvolnit ruku jako plácačku, musíte se umět vžít empaticky do té tkáně. Je to prostě něco, co
do určité míry uměním je. No. Stejně tak, když pozorujete pohyb, tak to pozorování je trošku jiné, než se dívat. No. Musíte se empaticky do toho člověka vžít a musíte si umět to představit. A na to bylo fajn, že jsem mohl dělat tenkrát tu gymnastiku, která mě vlastně hodně pomohla v takové té pohybové empatii, v tom té pohybové představě, no, v té anticipaci. To je pro ten můj obor hrozně důležité. No. I když vyšetřujete ty děti, tak musíte nějakým způsobem té fantazie trochu využít, protože to dítě vám neřekne, kde ho bolí, co ho bolí. Takže to pozorování a ta palpace, to jsou takové dva vlastně přístupy, které v rehabilitaci využíváme a ty jsou hodně o tom, že se člověk musí učit. To ne tomu, a někdy člověku taky to musí být i dáno, ale je to věc, kterou která musí projít prostě tou praktickou výukou. No. A z toho hlediska je hrozně důležité, že to se nenaučíte online, nebo to se nenaučíte přes počítač, to člověk musí prostě denně dělat. No. Jen jak jste říkal, že toho člověk hodně pozná, že má tu představivost a dívá se. Máte to tak, že jdete po ulici a říkáte, je tamhle, to jsou tam tomu vyhřeznou plotínky za 2 hodiny. Ten má to, teď trošku přeháním, samozřejmě, tak dělám z toho zábavu, ale prostě kouknete a vidíte? I víc, než by chtěli ti lidé, ještě než přišli? Tak určitě, je to taková profesionální deformace, kdy vlastně ten pohybový aparát nebo pohyb je určitým vyjádřením různých poruch a prakticky téměř každá porucha, ať je to nějaká centrální nebo ať je to ortopedická porucha, ale do určité míry interní porucha má svůj obraz v určitých stereotypech pohybového chování a dá se z ní hodně vyčíst, proto jak si vyšetřit, jak si pohybový systém by mělo patřit skoro do každého, nebo umět dobře vyšetřit pohybový systém by mělo patřit do každého vlastně oboru, protože on má nějakou řeč a vyjadřuje tu patologii, takže ono se dá, to, já když jsem začínal, tak jsem hodně spolupracoval, nebo měl jsem možnost ještě v té době pracovat s paní Mojžišovou a tam jsem se právě naučil, že ona byla schopná třeba u těch žen poznat gynekologickou poruchu jenom právě z té postury a tam jsem se naučil, jak si, nebo od ní jsem se naučil ten princip. A pak to byl profesor Vojta, který zase to ukazoval na těch dětech, že vlastně ten pohybový Vojtová projev. Metoda, to, co známe, že no, ale tam spíš jde o tu diagnostiku, že ten pohybový projev vám řekne o té patologii hrozně moc, jako centrální patologii, tak i o té ortopedické interní, takže je to vlastně určitá řeč, to tělo má určitou řeč a umět jí číst, včetně třeba duševních poruch nebo psychických nálad. Člověk se vyjadřuje i mimikou, že jo, neverbálně vlastně a z toho odečítat je pro medicínu hodně důležité. To jsme asi v podstatě právě u té často zmiňované komplexnosti, o tom dívání se na člověka jako na celek. Je to lepší? Myslíte, že se to zlepšuje? A nebo pořád zůstává ta, použiju vaše slovo, atomizace těch oborů až příliš? Jak je to dnes? Tak paradoxně se hodně mluví o takovém tom holistickém pohledu na člověka. Ten pohybový systém to ukazuje, že vlastně zasahuje všechny obory vlastně medicíny. Ale nicméně v praxi je to tak, že prostě ta medicína je rozdrobená na ty atomy a vlastně chybí pořádně systémové teorie. To znamená, my máme pucle, my máme ty jednotlivé částky, ale chybí nám ty celkové obrazy, do které ty částky zařazujeme. Takže medicína je velmi vyspělá, super specializovaná v těch jednotlivých oborech, ale chybí, jak si to dávat dohromady, to znamená integrované takové pojetí, že pořád máme takové to Descartovské rozdělení na ten, jak si takový ten stroj, vlastně, že by chytrý stroj, kdy máme tady tělo a duši zvlášť a tohleto rozdělení přetrvává i vlastně do dneška. Prakticky, když si vezmete, jak stejně tak, jako se všechno promítá do pohybu, tak všechno je spojeno i s emocionalitou. To znamená, i vaše vnitřní onemocnění je vždy propojený na ten limbický systém, na to onemocnění, nebo na, to, na ten duševní projev, na to emoční projev. A my jsme vlastně vyřadili z medicíny emoce.
A ty emoce nejsou jenom prožitkem, ale ty emoce mají svůj dopad a enormní dopad pro biochemické a molekulární vůbec procesy v těle. To znamená, taková emoce zasahuje vlastně každou buňku v našem těle a emoce je něco, co vlastně v medicíně jako kdyby neexistovalo. A to je zase určitá koncepční chyba, protože ta emocionalita naše je významně propojená do všech těch neurochemických procesů v našem těle a už jenom to, že se řekneme větu s nějakou emocionalitou, tak nemá jenom tu prožitkovou část, ale má to i ten dopad do těch našich orgánů a do naše chemie, do naší chemie. Pokud tomu dobře rozumím, tak skutečně by, kdybychom se mohli v tu chvíli podívat třeba do krve, do hormonů, tak skutečně budou mít jiné složení, když k věcem přistupuju, já nevím, s humorem, dobře, nebo když se z věcí hroutím. Bude to úplně jinak vypadat v těle a spouštět jiné mechanismy. Chápu ano, to dobře? No, samozřejmě, že to jak si sledovat, to je někdy velmi obtížné, ale nicméně už jenom taková mírná stresová reakce vám udělá systémový dopad prakticky do každé buňky vašeho těla. Asi otočím list k té paní Mojžíšové, když jste se o ní zmínil, protože jsem si vzpomněla. A tuším, že to mám z vaší knížky, pokud ne z jiného vašeho rozhovoru, že ona vlastně tím, že byla jako vlastně fyzioterapeutka nebo nebyla úplně lékařka, že některé úkony nemohla dělat, přestože vlastně věděla, že pomohou, uměla je dělat, ale nemohla, protože nebyla lékař. Myslím, že i vy jste se potýkal zpočátku s podobným problémem, že nemám toto razítko, mám jiné razítko, nemohu dělat něco, přestože tomu rozumím. A mám pocit, že ta doba pořád taková trochu je, že nejste v tomto oboru, tak toto nemůžete dělat. Jak to bylo u té paní Mojžíšové, jak se to odráží pak tento nešvar, řekněme? Čemu zabraňuje pak? Tak v té době to bylo mnohem striktnější. Jo. Dneska prakticky ta pravomoc nebo ty možnosti fyzioterapeutů jsou mnohem větší, než byly za nás. Že se nesměla třeba mobilizovat krční páteř, nesměla se napravovat nebo vyšetřovat kostrč. A to se dělá třeba kolečníkem, že jo, tuším, že ona nesmí. No. Ale nicméně ono to bylo spíš na co naráželo to, že když ona přišla s něčím, co bylo do určité míry i pozitivem v té medicíně, tak tam byl ten odpor, nejsi lékař, tak do toho nepovídej, nedělej to. Takže ona měla hodně, hodně nepřátel v těch lékařských kruzích a teprve čas pak ukázal, že prostě určitý přístup, klinický přístup, který ona dělala, má nějaký smysl a význam v té medicíně. Takže ona, ty začátky nebyly jednoduché a myslím si, že se podařilo jaksi obor fyzioterapie posunout za ty leta někam, kde je to nesrovnatelný s tou dobou. No a vy jste se s tím taky třeba potkal, pane profesore, s nějakým jako nepřijetím, odmítnutím, dlouhodobým nepochopením, než jste přesvědčil? Znáte ten pocit, který ona mohla mít? Tak samozřejmě, že člověk narážel strašně moc na začátku a i dnes to není tak, že by to bylo úplně jednoduchý, ale nicméně ta doba je mnohem příznivější a já jsem zastáncem toho, že ten náš obor je skutečně důležité udržet v té medicíně jako součást medicíny a nevyčlenovat ho určitými metodami nebo technikami mimo tu medicínu, jak se to děje třeba v Americe, jak jsou chiropraxe a chiropraktici a osteopati, jak oni se mají tendenci trošku vyčlenovat z té medicíny a stěhují se do těch obchodních domů a tam si zakládají ty praxe a to je špatně. Proto já jsem zůstal i v nemocnici, protože si myslím, že ten obor je integrovanou součástí a potřebuje ty lékařské obory k tomu, aby s nimi je nutné spolupracovat. Já si nedokážu představit, že bych nespolupracoval třeba s imunologem nebo radiologem nebo ortopedem, protože to je určitý, že, koncept
ten holistický koncept, který je potřeba udržet, a je potřeba si taky uvědomit, že když přijde člověk s pohybovým problémem, jakýmkoliv, budu vás bolet záda, tak jako bolela mě, když jsem přišla, ano. Takže samozřejmě to může mít příčinu v té plotence, nebo může to být příčina i svalová, ale může to být také příčina onkologická, může to být příčina metabolická, může to být příčina i třeba gynekologická, může to být příčina i třeba infekční nějaká, nebo stačí, aby člověk měl někde fokus a zánětlivý a může způsobovat pohybové obtíže. To znamená, pohybové obtíže nejsou jenom záležitostí ortopedie, není to záležitost jenom našeho skeletu, ale je to integrovaná součást celého těla, včetně psychiky, která se do toho do pohybového systému významně implementuje. No. Tak když jsem byla u vás v té ordinaci, tak ještě jeden věm. Měl se tam zastavený hodiny. Zastavený čas. Jako omylem došly baterky, nebo to je schválně, aby se tam trochu lidem zastavil čas? To je centrální čas, který je motolský a ten vlastně nejde od začátku naší kliniky, takže ho mám zastavený a jsem odkázaný na mobil. Tak vidíte, já jsem to vnímala, jakože to je vlastně docela dobře, že se tam zastaví u vás čas. A já jsem taky rád, no, protože ten den někdy tak ubíhá, že a taková ta časová tíseň, to je asi to nejhorší, co člověk má, když máte plnou čekárnu a teď prostě víte, že jste musíte někde být a já nerad chodím pozdě a mám v sobě takovou dost vnitřní odpovědnost, takže to považuji za jeden z největších stresů, co člověk má, takovou tu předplněnou čekárnu a nutnost dalších povinností, které navazují, takže někdy jsem rád, že ten čas nevidím. To taky asi musí být těžké, když je nějak dáno, že na pacienta je nějaký čas, ale přece každá ta diagnóza, každý je individuální, každý se jinak cítí, vy s ním určitě umíte jinak po každý pracovat. To taky je asi, není úplně snadná situace pro vás. No tak je to někde těžké naplánovat, ale nicméně já se snažím, aby pacienti u mě nečekali a nemám rád takové to, přijďte v 7, až přijde tam 30 lidí ráno a přijde vás, na vás řada potom v jednu, ve dvě hodiny, takže to je něco, co jsem několikrát zažil a není to příjemné pro toho pacienta ani pro toho lékaře, takže se snažím si zorganizovat ten čas tak, aby to na každého vyšlo v tu dobu, co má přijít. Jak často se daří vám nebýt na místě pacienta v čekárně? Jako býváte často jaksi zdrav, nebo musíte vyhledávat kolegy? Tak já jsem u lékaře nebyl strašně dlouho. No. Já se snažím dělat, i když tu životosprávu nemám úplně v pořádku, ale nicméně snažím se hodně pomáhat sám, když mám nějaké problémy, tak nechci se tolik spolíhat na tu medicínu. No, není úplně tajemstvím, že i vlastně vás potkalo jaksi fyzická bolest, vlastně sám se zabýváte tělem a samo to tělo teda je nositelem určitého onemocnění. Umíte si s tím sobě pomoct jako lékař? No tak určitě musím k tomu mít nějaký přístup, který vám pomáhá, to znamená, nesnažím se, nebo bylo hrozně důležité, abych ze sebe dostal úzkost a strach z toho onemocnění. Protože, měl jste, když tu diagnozu řekli, jako přišel, tak zažil měl jste jsem ten pocit? Trochu, protože je to geneticky, můj strýc na to zemřel, protože měl jaksi velmi progresivní stádium tohoto onemocnění. Asi takže bychom měli říct, kdyby posluchače Bechtěrevovi choroby, ano, říkám to dobře, ano, abych formuloval. Ona má různé, že jo, projevy nebo různou progresivitu, ale nicméně je to onemocnění, se kterým se dá žít a je to onemocnění, které vám jenom trošku obtěžuje, no, bolí občas a
trochu vás časem imobilizuje, ale takže už nemůžu dělat ty salta, ty kotouly, ale nicméně naučil jsem se s tím žít a naučil jsem se to nějakým způsobem dát do, na vedlejší kolej, což je také hrozně důležité. Může i člověku třeba nějak pomoci, je teda opravdu přehnané slovo, jako nerada hledám ve všem něco pozitivního, když to tam není, prostě být by to nemuselo, ale i tady člověk zažije sám třeba velkou fyzickou bolest. Jestli to potom pomáhá vlastně v té práci s těmi klienty pro porozumění té bolesti, nebo i třeba, že máte fígl, aby to tolik nebolelo a můžete ho předat, jestli to má teda nějaký přínos. Tak určitě ta empatie a ten prožitek ty bolesti dává potom jiný pohled na tu interpretaci těch lidí, že jo, té bolesti. Ale bolest je třeba něco, co dneska je zase trošku vyčleněno z té medicíny ve smyslu neurofyziologie té bolesti. A ta bolest není jedna. My máme několik typů bolesti. Některé bolesti jsou skutečně ty nociceptivní, to znamená, když se štípnu, tak mě to bolí, to je jedna stránka bolesti. Ale pak tu bolest nebo to štípnutí zpracováváte v tom mozku, to znamená, máte tam nějakou identifikaci té bolesti a může dojít po určité době k určité senzitivizaci nebo k určitému citlivění těchto oblastí. Stejně tak ta bolest může být v oblasti té neurální sítě a bolest vlastně má dopady vždy do naší emocionality, to znamená, máme i určitou emoční bolest, velmi často bolest pohybového systému začíná, tím začíná většinou někdy také duševní porucha a tak dále. To znamená, bolest je velmi komplexní děj, který není jenom o tom, že nás někde něco bolí, ale nebo v tom místě, kde to cítíme, ale je to komplexní děj, který zasahuje vlastně celý centrální nervový systém a znalost jaksi neurofyziologie bolesti je důležitá i třeba pro farmakologii bolesti, i pro právě psychický přístup k té bolesti, její o vnímání a emocionální prožitek té bolesti má svůj zase dopad i na tu hojivost, protože když prožíváme tu bolest, proto také je někdy dobré i tu bolest farmakologicky tlumit, protože ona má zase jako určitý nebo projev, subjektivní sice projev bolest má, ale nicméně ona se promítá potom do těch objektivních dějů v tom našem těle a rozhoduje potom i jak se budete vlastně s tou nemocí vypořádávat objektivně. Dal by se určitě říci, že to byla do jisté míry epidemie obrny v 50. letech, která dala vzniknout té léčebné nebo lékařské části rehabilitace. A tak se ptám pana profesora Pavla Koláře, který sedí proti mě ve studiu, jestli třeba ta epidemie, kterou zažíváme teď v podstatě už rok, může dát něčemu, čemukoliv vzniknout, jestli se z toho může něco zrodit. Tak určitě to bude mít obrovský dopad, tato epidemie. Já si myslím, že budeme mluvit o době před covidem a v době po covidové a významně zasáhne i do oblasti vědy, v oblasti imunologie, v oblasti vakcinologie. Znamená, bude to mít, protože to má i dopad, obrovský dopad na jaksi úzkosti a strach. A pro mě, když si vezmeme třeba Ústav národního zdraví duševního, tedy zdraví, dělal šetření před 3 lety a potom v květnu stejnou metodou a stejnými prostředky a ukázalo se, že třeba deprese se zvýšila 3x proti těm 3 letům, stejně tak se 3x víc zvýšily suicidiální myšlenky, to znamená tendence k sebevraždě, 5x více volá na linku, na ty krizové linky, že? 2x tak se zvýšila, třeba úzkostné poruchy se zvýšily. To znamená, to bude mít dopad určitě do, nikoliv jenom do naší duše, ale bude to mít dopad i do určitých somatických onemocnění, které z toho budou pramenit. A takže i tohle to podle mě bude
nebo toto určitě také přinese ta covidová doba. Já jsem určitě, já jsem tak trochu doufala, jestli tam i nebude, protože to byl pozitivní přínos jako ta epidemie obrny, že vznikne nějaký obor, tak jestli i třeba nějaký pozitivní nenajdeme. Alebo musíme počkat. Tak počkáme, no. Tak tato nemoc není ani tak, že i když se jedná o vlastně plicní onemocnění, tak ta rehabilitace tam nehraje až takovou roli jako při jiných pneumoních, protože ona zasahuje spíš ty stěny těch plic nebo těch tkání, nikoliv tak, jak to bývá spojeno většinou s tvorbou hlenu a infekce těch plic je většinou spojená s tvorbou hlenu, takže tam je třeba rehabilitace strašně důležitá pro tu drenáž a pro to provzdušnění těch plic. Tady ta rehabilitace je také důležitá, ale nemá až takový význam jako při jiných plicních onemocněních. Spoustu inspirace pro dnešní povídání s panem profesorem Pavlem Kolářem, fyzioterapeutem, se našla v jeho knížce Labyrint pohybu, kde se pořád chce dodat a ráj srdce. Myslím, že to spolu totiž souvisí o tom, tu mysli my mluvíme celou dobu, o té komplexnosti všeho. No a vy jste mě potěšil informací, že jste právě dokončil knihu další, tak můžete nám k tomu něco málo prozradit, na co se můžu těšit dál? No, teď jsem měl trošku víc času během vlastně mezi svátky a teď jsem si vzal týden volna a začal jsem na jaře psát knihu o rezilienci, to znamená, je to vlastně o jaksi odolnosti člověka, že mě inspirovala tato doba v tom, že my pořád se bavíme o opatřeních, bavíme se o tom viru a jakým způsobem ho eliminovat, ale nebavíme se tolik o tom, co může ten imunitní systém náš proti tomu sám udělat a co člověk může udělat, aby byl více odolný, rezilientní. Takže spíšu takovou knihu o stresu a jeho dopadech a jak se mu trochu bránit. Takže je to takový pohled napříč trochu medicínou a bude to někdy snad na jaře by měla být. No tak to se těšíme. Já bych vyzvídala víc, ale nebudu, protože to je právě obsahem té knížky. Jak se bude jmenovat? To zatím ještě název nemám. Aha. Já jsem původně uvažoval o tom slovu rezilience, ale je příliš těžké. Tak pak jsem přemýšlel o očkování stresem, protože my ten stres pojímáme velmi pejorativně, díváme se na něj s velkým odporem, ale vlastně stres je to, co nás adaptuje a to, co nás dělá silnějšími. To znamená určitá správná míra stresu, ať je to chlad, nebo hlavně environmentálního stresu, ať je to chlad, teplo, jídlo, to všechno jsou stresu a naučit se tomu stresu lépe odolávat. A my máme hodně komfortu a v dnešní době a ten vám vytváří určitou bariéru proti těm přirozeným stresorům. I třeba naši imunitu musíme trénovat, jakmile se nepotkáme v dětství s viry, s bakteriemi, tak prakticky naše odolnost vůči nim je potom malá. A to je potřeba si uvědomit, že určitá míra to zatížení toho organismu je hrozně důležitá pro ty adaptační procesy, které v něm probíhají a které nás dělají potom odolnější. A dnešní doba, jak si z nás dělá, tak trošku takové jako rajské jablíčko, že když nás něco zapůsobí, tak se zdeformujeme. Tak nás to rozmáčkne. Tak já jsem moc ráda, že jste byl naším hostem. Velmi se těším na vaši knihu a děkuju za váš krásný čas, který se nám tady na hodinku zastavil. Děkuju. Tak já děkuji za pozvání a přeji krásný den. Naším hostem byl pan profesor Pavel Kolář. Český rozhlas Dvojka. Rádio, které vás baví.